letí 2-2, hrajete do píšťa. To znamená, snažte se po rotaci okamžitě se dostat do předbrankového prostoru do střelby. Beci, zisk, puku, okamžitě ne žádnou ránu, ale posledně tady ty útočníci můžou jít hned na kotouč a na další akci. No? Nikam to neodpalujte, získáte puk, jenom krátce to posuňte.